Dalším příspěvek přednese doktor Jeroným Kliniš. Já mám jednoho známého, to fyzik Petra Hlava, a ten se mi jednou svěřil, že dlouho přemýšlel na tom, proč si říká máslovému chlebičku máslový, když nemá s máslem nic společného. Když do ní kousne, je to suchý těsto. A po dlouhých fyzikálních úvahách dospěl k závěru, že chlebičku říkáme máslový proto, že si ho můžeme namazat máslem. A já jsem si dneska kladl otázku, když jsem se měl tramvají, proč vlastně děláme tuhle tiskovou konferenci v poslanecké sněmovně. Jsem si říkal, kolik tady bude poslanců a senátorů. Jestli se nemýlím, jste tady dva. Takže to je něco jako s máslovým chlebičkem. Říkáme tomu poslanecká sněmovna, protože by tady mohli být poslanci. Ale oni tady nejsou. Dva lidi z kolika? 200 nebo 300 lidí? To je méně než homosexuálů v obecné populaci. To znamená, jsme tady v situaci, kterou je třeba si uvědomit. Manželství nikoho nezajímá. Nezajímá poslance, nezajímá soudce, nezajímá bohužel většinovou populaci. Nejenom manželství, ale prakticky všechno, co souvisí s rodinou. Když se kouknete tady, jak to tady vypadá dneska, to znamená tyhle ty projektory, tamhle kamery, že jo, tamhle to stálo 3 milionů, co má tamhle ten pán. To všechno šlo nahoru, za to čtvrt století od sametové revoluce, všechno technicky šlo nahoru. Co všechno šlo od 10 k 5, jsou věci týkající se rodiny. Je úplně jedno, jestli se to týká školství, manželství, výchovy dětí. Moje babička dneska, nebo tyhle ty dny, umírá někde v hospicu na Moravě. Ty podmínky jsou tam úplně stejné, jaký tam byly před 25 lety, možná ještě horší. To znamená, my teďka, my padesátníci, to jsme tady my, takhle dále, si dneska nastavujeme, jak my budeme umírat. Bude to horší, než to bylo za bolševika. Stejně tak prostě, když se zeptáte soudců, co si myslí o opatrovnickém soudnictví, tak soudci si říkají, to jsou ty blbečci, kteří dělají opatrovnické soudnictví. Správný soudce dělá trest, obchod, občana. To znamená, my si tady děláme konferenci, povídáme si vznešené řeči o tom, jak je manželství úžasný. Ano, je úžasný, ale prakticky nikoho to nezajímá. To znamená, když se chce něco prosadit, kdy máme relativně jako prokázáno, že některý rodiče poškozují svých dětí, tak prostě není síla na to, aby se v tomhle zabránilo. Stejně tak, ano, my víme, že manželství zvyšuje stabilitu vztahu. Můžeme to vyčíslit statisticky, je to na mediánu, to dělá asi 7 let. Ano, je to krásné, nicméně tohle, co tady dneska máme, to motonárodní týden manželství, manželství je víc než kus papíru. Ano, to musíme obhajovat, tuto větu, protože tu tady dneska obhajujeme proti naprosté většině lidí, kteří si myslí pravý opak. A dokud tady prostě nebude touha začít opravdu s tou rodinou něco dělat, to znamená, to asi bude do konečného rozkladu této společnosti, protože při porodnosti 1,4 na ženu to nemůže jít nikam než jenom do pekel, tak prostě do normálního rozkladu této společnosti, tak máme prostě smůlu. Já jsem rezignoval na to zachraňovat celou populaci. Já jsem si říkal, jsme jako Noé. Když se blížila potopa, Noé to vycítil, Noé to poznal a začal stavět loď. Zachránil sebe, svoji rodinu. Já si nedělám naději, pokud je tady 2%, jako méně než 2% poslanců, že se nám podaří něco zlepšit, co se týče rodiny. Ale všichni, každý z nás, co tady sedíme, jsme jeden Noé.
Každý máme svoji rodinu a pokud můžeme někoho zachránit, tak jsme to my, kteří si musíme zachránit vlastní rodiny. Ještě bych k tomu řekl jednu věc. Já dělám rozvody jako na běžícím pásu a potkávám lidi, kteří se k sobě dokonale hodí. Připomínají mi vždycky takové ty dokonalá auta, která opouštějí tu tovární linku. Jsou to dokonalý auta. A možná znáte to pořekadlo. Naše auta vymýšlejí roboti, teda vymýšlejí počítače, sestavují to roboti a řídí to idioti. To samé platí pro manželství. Máme ohromný procento lidí, kteří se k sobě dokonale hodí, ale s tím svým manželstvím jezdí jako se svým autem. To znamená, promiňte mi ten výraz, jako prasata. A to mě připomíná jeden výrok od Ježíše, který si teďka poslední měsíce připomínám, který říká, nebude-li vaše dokonalost o mnoho překonávat dokonalost z farizeů a zákonníků, jistě nevejdete do Božího království. Farizeové a zákonníci byli tehdejší úspěšní lidi, to znamená dnešní manažéři, bohatí lidi a celebrity. A Ježíš nám tady říká, a pořád bych to tady rád připomněl, je jednoduché být úspěšný. Je jednoduchý být celebritou, je jednoduchý být úspěšným manažerem, je jednoduché mít hodně peněz. Ale tohle to není cesta do Božího království, to není záruka toho, že budeme šťastní a spokojení. Ty zástupy top manažerů, který prochází můj kanceláří, jsou toho dokladem. Jsou úspěšní, prachy mají, ale se svým manželství a se svojí rodinou jedou jako s nákladem hnoje. Potom taky ten jejich život nevypadá jako Boží království, ale vypadá, jako kdyby to byl prostě jeden velký náklad hnoje. Mají baráky za miliony, ale vztahy, to je jako kdyby byly bezdomovci. Takže já nevím, jestli nejsem moc depresivní, ale já jsem dost zdeptaný, když vidím ty boli za to se vyvědějící. Děkuji za pozornost. Já bych chtěl poděkovat za poněkud skeptický, depresivní, lež přesto provokativní příspěvek. Já myslím, že je to dobré pro následnou diskuzi. A dalším panelistou bude Marie Nováková, která je lektorkou rodinoporadkyní. Mám naději a nechci zachránit jenom svoji rodinu, proto tady sedím. Blahopřeji. Otázka je, jestli je k čemu blahopřát, anebo jsem patřím mezi ty výjimky, mezi naivní blázny, ale já mám takový cíl. Já vás chci vyprovokovat, abyste mezi ně patřili všichni a myslím, že když tady sedíte, tak tak trochu patříte. A ještě bude o víc. Já si myslím, že bláznovství může být nakažlivé. Tak možná nakazíme i naše okolí. Jeden z provokativních, tak trochu provokativních letáků Národního týdne manželství najdete na našich stránkách, je nazván Rodina, ohrožený druh. Manželství je na ústupu. 62% dětí přichází na svět mimo rodinu. Je to údaj z Královéhradeckého kraje z listopadu roku 2015. Prý si musíme zvykat na to, že manželství už je přežité. Prý navrhuje nějaký z psychologů, nechci jmenovat, že bychom měli možná zavést nějaké manželství na zkoušku. Ptám se, můžeme si vůbec zvykat na něco, co možná patří k naší lidské přirozenosti? Dávám slovo možná, protože o tom můžeme debatovat. Můžeme si zvyknout vůbec na něco, po čem toužíme? Na život bezpodmínečné lásky? Pracuji jako poradce, zabývám se systemickou prací s párem s rodinou, to, o čem hovořil tady pan kolega, mi není cizí. Kromě toho se věnuji také prevenci kriminality na školách. Týdně potkávám něco přes 100 žáků. Rozhodla jsem se dát slovo dospívajícím. Ptala jsem se jich, jaké vlastně mají cíle. Odpovídalo 150 mladých mezi 12 a 15 lety. Žáci základní školy, víceletých gymnázií,
jestli vůbec chtějí trvalý vztah, jestli vůbec chtějí něco takového jako rodinu. Dvě ruce váhaly, ostatní byly nahoře, chtějí, chceme. Debata byla jasná, chceme. Dobře. A co manželství? Řada odborníků si myslí, že už je to přežitá instituce. Tak se rozhodněte, co si o tom myslíte vy. Jaký je váš názor? Byla to anketa spojená s takovou malou dynamikou, když jsme se rozhodli, že manželství ano, museli jsme hledat barevné srdíčko, nalepit ho na tabuli, zkusit napsat, proč si to myslím, jestliže ne, ten čtvereček jsme měli po ruce, bylo to jednoduché rozhodnout se pro ne. Většina, skoro 98% se rozhodla pro ano. Dokonce většina z nich napsala také proč ano. Tím prvním důvodem asi 2/5 mladých odpověděli, že chtějí mít oporu. Někoho, kdo s ním půjde celým životem, kdo jim bude věrný, kdo neopustí. U gymnazistů to bylo na prvním místě, jinak mezi druhým, třetím. Děti, výchova, opora. A někteří mi potom vyprávěli v té diskuzi, že oni sami cítí, že když tam jsou rodiče, kteří žijí třeba v manželství, nebo dokud se ještě nerozvedli, že se cítili víc bezpečí. A já můžu potvrdit, že šťastné dětské oči, po kterých toužím stejně jako my, častěji vidím tam, kde je harmonické manželství. A na třetím místě bylo, že to je opravdová láska. Manželství není jenom papír. Téma tohoto Národního týdne manželství. 10. výročí, možná i v tom je ta symbolika. Papír můžu vzít a vyhodit, třeba tenhle, ten nemusí mít pro mě žádný význam. Je to jen papír. Ale může v sobě skrývat nějaké poselství, tohle je taky jenom papír. Proč ho nevyhazujeme, když je to obyčejný papír? Můžu ho zmuchlat a přesto se mi může hodit, pak se k němu vrátím, protože jsem do něj vložil určité poselství. Vložil jsem do něj určitou hodnotu, je to jenom stovka. Jsou to jenom peníze, to přece naše štěstí nedělá. Dobře, ale jestliže já druhému vyjádřím, třeba bych tady mohla napsat, miluj tě, mohla bych tam namalovat srdíčko. Předávám mu poselství. Je na jeho rozhodnutí, co s tím udělá. Já se můžu rozhodnout tenhle papír vyhodit, roztrhat, neudělat s ním nic. Je dobře, že jsme svobodní. Je dobře, že se můžeme rozhodnout. Já se můžu rozhodnout to tvé poselství. Zavírám ta zadní vrátka od našeho vztahu, já beru vážně. A jdu do toho taky. Chci to udělat taky. Žiju s manželem přes 30 let. Nepocházím z harmonické rodiny. Prosím vás rozhodnout se, jestliže máte zkušenost, že to nešlo. Víc než 50% lidí se rozvádí. My s mladými se bavíme, že se nechcem bavit o tom, že se to někomu nepovedlo. Nikdy jsem neposuzovala své rodiče, tak se to nepovede, takový je život. Ne všechno se nám povede, ale rozhodla jsem se, že uvěřím svému manželovi, nynějšímu, tehdy svýmu klukovi, že se rozhodnu taky a všechno udělám proto, aby to naše manželství bylo krásné, pevné, aby bylo jistotou pro děti. Národní týden manželství kolem svatého Valentína je tady po 10. už také proto, aby upozornil na to, že manželství není bezúdržbový mechanismus. Když budu mít auto za mnoho milionů, já ho nemám, ale asi kdyby, představuju si, že bychom o něj pečovali, že bychom ho měli, že bychom ho čistili, že by je to jenom auto. Proč bych si měla myslet, že ten vztah bude bezúdržbový, že mě to nebude nic stát. Stojí mě to kreativitu, tvořivost, odpouštění, leckdy to bolí. Když uvěřím tomu, co mi dospívající řekli, a já tomu věřím, protože jsem takovou odpověď nečekala, tak jsem to nemohla ani ovlivnit, tak já tomu věřím, že když je nám 12 a 15, jsme radikální a po něčem takovém toužíme, potom ztratíme odvahu. Jako bychom zahodili ty své sny, tu svoji naději. A já mám takový pocit, proto tady teď sedím, že my bychom jim tu naději měli vrátit. Že bychom jim měli vrátit naději v to, že to manželství je možné. Bez toho, že bychom jim namlouvali, že to bude snadné, ale říct jim, že to prostě zvládneme, protože se nevzdáme. Já jsem si taky přinesla symbol něčeho, není papírový, aby nám chviličku vydržel. Ale někdy se o tom s mladými bavíme. Trojlístek je běžná věc. Jeho plná louka. Ale jsou tam výjimky.
Na té louce je možná jeden jediný čtyřlístek, neříkáme o něm, ten je nějaký pitomý, je to čtyřlístek, ale najdeme ho, vezmeme ho do ruky jako symbol a řekneme, podívej, štěstí. A možná ti ten symbol můžu dát třeba jako symbol štěstí. A jim vždycky říkám dobře. Když to cítíte, tak zatím jděte. Chcete trvalý vztah, bezpodmínečnou lásku, tak proto udělejte všechno, co můžete. Prostě se nevzdávejte, buďte ty čtyřlístky. My, kdo jsme tady, jsme čtyřlístky. Protože jsme věnovali čas někomu, něčemu, v dnešní době tak nepopulárnímu, jako je manželství, něčemu, o čem se píše, že už je přežité, že už význam ztratilo. My jsme čtyřlístky a já věřím, že v nás se tak trochu ten svět nakazí. Že ti mladí, kteří vstoupí do světa, to nevzdají a že třeba budou radikální a také tak trochu jako my. A já na závěr těch mých slov jsem se rozhodla, že vám tady pošlu ten symbol, čtyřlístku, třeba i pro ty mladé, které máme kolem sebe. A třeba i proto, abychom měli odvahu a sílu jít do všech věcí, do vztahu s radikalitou. A kdyby i nám se to někdy nepodařilo, přestože žijeme s manželem 30 let, ani já nemůžu vědět, jestli jsme vyhráli navždycky, nevadí. To přece nevzdáme a začneme znovu. A já věřím, že naši mladí budou stejní. Děkuji za pozornost. Posílám čtyřlístky.